Tak ahoj, ahoj. Já teda začnu. Já se jmenuji Petr Nálevka a chtěl bych vám tady... Jo, tohle jsou teda moji kolegové, Martin Štěva a Marcel Matula. A takhle přesně vypadají, jeden z nich sedí tamhle zrovna. A my máme takovou malou dílnu na vývoji androidních aplikací. Říkáme si Urban Droid Team. A my se snažíme přinášet nějaký nový inovativní způsoby, jak využívat chytrý telefon. A snad se nám to jako docela daří, protože máme asi 7 apek na marketu, používá nás asi 700 tisíc lidí, máme 3,5 milionu stažení a každý den si nás stáhne 2000 lidí. Což teda dneska by to mohlo být třeba 2005, když se koukám, kolik lidí je tady v sále. Tak doufejme, držme palce. A já bych vás poprosil úplně na začátek, jestli byste si mohli případně nažavit svůj androidní telefon a pustit si tam nějakou takovouhle čtečku QR kódu, protože já, jak budu procházet ty naše apky postupně, tak třeba se vám jako něco zalíbí a chtěli byste si to rovnou vyzkoušet, jestli to opravdu dělá to, co říkám. Takže přes ty QR kódy, které budou potom v té prezentaci, tak si můžete ty apky rovnou sestřelovat. No a teďka, proč se vlastně ta prezentace jmenuje Spíme s Androidem, jo? Tak jestli vás napadá něco takovýhleho, tak to není. Ani takhle. Teď, když jsem prezentoval podobnou prezentaci minulý víkend, tak na tom tweetboardu, který tady naštěstí není, zaznělo, že je někdo fakt zklamaný, že když šel na prezentaci Spíme s Androidem, tak čekal, že to bude o sexu s roboty. Takže prosím vás, rovnou říkám, že tato prezentace nebude o sexu s roboty a doufám, že vás nebude ještě míň, jo, potom. Tak já se vás pokusím přesvědčit aspoň v první části té prezentace, že možná není úplně špatný nápad, když si lehnete do postele, vzít si sebou androidní smartphone a že ten smartphone pro vás může udělat docela zajímavou práci za tím, co vy budete spát. A o tom je první apka z našeho portfolia, která se jmenuje Sleep as Android. Je to naše nejúspěšnější apka momentálně. Řekl bych, že je to asi jeden z, že se nám podařilo vychytat takovou díru na trhu a že je to jeden z nejúspěšnějších budíků, který teďka na tom marketu jsou. Ono to umí všechno to, co umí normální budík, ale je to vlastně takový chytrý budík. A ono to totiž umí měřit vaše spánkové fáze. Funguje to asi takhle. Vy si vlezete do postele a ten smartphone dáte vedle sebe na matraci. A tak, jak se v té posteli postupně převalujete, tak ten smartphone začne vykreslovat nějaký takovýhle váš medicíně, se tomu říká aktigraf. Jo, tam jsou takový vrcholky, to jsou fáze lehkého spánku a takový údolí, to jsou fáze hlubokého spánku. No a když se vám potom podaří jako takhle vyvrcholit někdy pár minut před tím, kdy má nejpozději zazvonit ten budík, jo, tak ta aplikace vás radši zbudí dřív, když jste zrovna v té fázi lehkého spánku, kde je to mnohem příjemnější, než aby vás nechala upadnout zase zpátky do toho hlubokého spánku a vy jste pak dezorientovaný, nemáte energii a tak dále. Dá se to přirovnat asi k něčemu takovému, jako když o víkendu vstáváte bez budíku. No a ta aplikace takhle sbírá všechny ty vaše spánkové aktigrafy. Tohle je třeba moje historie spánkových dat. No a u každého se můžete podívat na takovýhle detail a tam vidíte přesně, kolik jste měli procenta hlubokého spánku. My to bereme jako takový zajímavý kvalitativní kritérium, protože v dnešní době je spousta stresu, ruchu z ulice a tak dále, takže čím víc hlubokého spánku, tím to bereme jako, že je to lepší. A vy si ty grafy můžete taky hvězdičkovat. A tohle je strašně důležitý potom pro nějaký statistiky, které nad těma datama můžeme dělat. Takže takhle vypadá náš statistický modul a můžeme vám třeba říct, jak se vyvíjí délka vašeho spánku a průměrná délka spánku, nebo délka hlubokého spánku. Že tady třeba vidíte na mých datech, že ten průměrný spánek spíš klesá, ale délka hlubokého spánku stoupá, takže ty nůžky se přivírají a ten můj spánek je v podstatě takový trošku efektivnější. Vlevo teďka vidíte spánkový dluh, protože vy si nastavíte nějakou ideální dobu, jak dlouho byste chtěli spát. A jsou na to různé studie, některé uvádějí 7,5 hodiny, některé 7, některé 8. Takže vy si něco nastavíte, nebo my vám můžeme potom pomoct a poradit na základě těch dat. A ono vám to potom počítá, jestli se nedostáváte do nějakého velkého kumulativního deficitu. U ajťáků typicky jsou to ty deadliny, jo? Takže to je tady ta nějaká velká deadline, co jsem prožil a tady mám takovýhle velkou červenou areu.
Pak vám to ukazuje taky hodiny usnutí a hodiny probuzení, takže typicky ty data by se neměla jako tak trichtýřovitě svírat, jo? Spíš by to mělo jít od sebe, abyste měli spíš delší spánek a abyste nespali méně a nechodili furt později. No a ten poslední slide, to je úplná novinka, kterou máme. To je fakt taková zajímavá věc, protože my vlastně nad těma datama děláme takový data mining nebo statistickou analýzu a snažíme se maximalizovat ty cílový kritéria, procento hlubokého spánku nebo ten váš subjektivní rating. Takže děláme nějakou polynominální regresi, kde se snažíme odhadnout nebo maximalizovat tu funkci tak, aby říct vám, vlastně poradit vám, jak dlouhý spánek a v jakou hodinu byste měli jít spát, abyste měli ty spánkový data co nejlepší. No a protože na této aplikaci, jo, ještě teda řeknu, když tak se kdykoliv ptejte, jo, kdybyste měli nějaký dotazy. A protože na této aplikaci děláme už asi 2,5 roku, tak tam máme celou řadu různých vychytávek. Jo. Je to takový v podstatě švýcarský nůž na spánek. A například moje přítelkyně miluje nahrávání, chrápání a mluvení ze spaní. Jo. Protože vždycky ráno, když se zbudím, tak mi ukazuje, jak jsem zase příšerně chrápal a dokazuje mi to na tom, takže nestačí říct pak ne, já nechrápu, že jo? Protože ona vám to pustí. Jo? A pak je to teda znít nějak takhle, jo? Možná. Tohle je z knihovny mojí přítelkyně, moje chrápání. No ale taky to někdy může třeba potom znít nějak takhle. Kill all humans. Must kill all humans. Bender, wake up! I was having the most wonderful dream. I think you were in it. No, takže se pak můžete dozvědět o sobě spoustu zajímavých věcí, když si to chrápání necháte nahrát. Novinka, kterou teďka máme, jsou ukolébavky. Je to super věc. V Androidu existuje něco jako Soundpool, který vám pomůže, že vy si tam naházíte samply a real-time je potom můžete různě remixovat. Takže my vytváříme takový celý prostředí zvuků přírody. Třeba moje oblíbený je potápění s velrybama. Já vám to pustím takhle jenom na pozadí, můžeme to nechat běžet zatím. Tak tohle je potápění s velrybama. Já přitom jako okamžitě usínám, tak do 5 minut, možná uslyšíme nějakou velrybu časem. Je tam třeba horský potůček, odpoledne na pláži, procházka ve větru, prostě to fakt hrozně příjemný. No a další věci, co máme, je třeba funkce proti chrápání, takže když chrápete, tak ta aplikace na vás udělá... Nemusí to dělat teda ta přítelkyně nebo partnerka. Pokud chcete fakt experimentovat se spánkem, tak my máme lucid dreaming funkci, takže ta aplikace, když zjistí, že jste v hlubokém spánku, tak vám přehraje nějaký ten zvukový kód do uší. A jo, to byla velryba zrovna. A vy vlastně byste se měli natrénovat na to, že si uvědomíte, že spíte, tak jak to dělal třeba Feynman, jestli jste četli, to snad nemyslíte vážně, tak ten si potom s těma snama různě hrál, takže tohleto si můžete taky vyzkoušet. Můžete se ráno probouzet vlastní hudbou, můžete si sestavovat playlisty, takže ten budík vám vždycky zahraje něco nového z vaší oblíbené hudby. No a samozřejmě můžete svoje spánkové data sdílet s kamarády na Facebooku a na Twitteru. Jestli máte v okolí někoho, kdo píše na Twitter, na Facebook prostě úplně všechno, co se mu v životě stane, tak tato aplikace je pro něj nedocenitelná a pro vás noční můra, protože ta aplikace za něj vlastně automaticky ráno postne, že už vstal. Postne tam ten jeho spánkový graf a vy se můžete připravit, že třeba ten člověk nebude mít zrovna dobrou náladu, když s ním budete nějakým způsobem interagovat. No a teď mám pro vás takovou malou soutěžní otázku, protože teď se dostáváme k takový opravdu jako cool feature, kterou tam máme v té aplikaci. A to je kapča. A věděl byste někdo, jak souvisí kapča a budík? Napadlo by vás to? Tamhle. Přesně tak, tak jestli můžu poprosit teda předat cenu, když tak, jestli vás můžu poprosit, zatleskejte za dobrou odpověď a hlavně za to, že si teda pan používá aplikaci, to je super, už kvůli tomu si to tričko zaslouží. A jako opravdu, CAPTCHA je automatizovaný Turingův test na rozlišování lidí a nějakých automatů, botů nebo počítačů.
No a my v podstatě děláme to, že ráno odlišujeme takový ty nemyslící zombí, co jsou schopní ten budík zamáčknout a spát dál, od takových těch probuzených lidí, kteří jsou schopní vzít ten kufřík na snídace a vyrazit do práce. Takže jak to děláme? Dáme vám nějaký úkol a dokud vy ten úkol nevyřešíte, tak ta kapča nebo ten budík nepřestane zvonit. Takže ano. My dostáváme několik těchto dotazů týdně a jediné, co nás napadlo, je, protože prostě ten smartphone jde vždycky vypnout, tak prostě jediné, co nás napadá, je, radíme těmhletím lidem, aby zavřeli ten telefon do klece a klíčky si dali někam prostě daleko. Jo? To je taky taková kapča. Jako. A v podstatě první naše kapča byla matematická, takže jste museli ráno vyřešit takový jednoduchý matematický příklad. Tu jako neměli uživatelé moc v lásce. Jo? Takže jsme museli potom přijít s takovýhlema ovečkama. A musíte najít probuzenou ovečku ve stádu spících a těch oveček může být spousta, můžou se různě měnit. Když si můžete nastavit obtížnost. Je fakt, že některým lidem tato kapča připravila zase moc jednoduchá a psali nám, jestli bychom nemohli nějaký diferenciální rovnice nebo něco takového. To máme. To je teďka novinka. A ta odpověď se musí napsat, protože spousta lidí přišla na to, že když budou do toho bušit ty zombíci, že jo, tak ono to nakonec nějak tam spadne. No, pak jsme teda pokračovali s kapčama dál a vylepšovali jsme je, tak máme Shake It kapču. Je to trošku jako když sklepáváte teploměr. Vlastně ten budík nepřestane zvonit, dokud nesklepete nějaký vysoký číslo na nulu. Trvá to docela dost dlouho, záleží na obtížnosti a jako spolehlivě to probouzí. A potom máme teda takovou úplně ultimátní kapču a to je QR kód kapča a ta opravdu teda probudí každýho, protože vy si naskenujete svůj QR kód, jakýkoliv, dáte si ho do koupelny na zrcadlo nebo třeba do kuchyně na ledničku a budík nepřestane jako fakt zvonit hajzla, než vy jdete do té koupelny a ten QR kód nevoskenujete. Takže my máme s kapčama nebo s kapzhama, jak nám říkají uživatelé, že bychom to měli přejmenovat, máme velký plány a doufáme, že jednou se nám podaří zachránit lidstvo od nějaký takovýhle invaze krvelačných zombí, tak jak to tady je na tom vtipu. No a protože jsme teda na technologické konferenci, tak já vám řeknu vždycky trošku něco o nějakých těch věcech, co jsme museli v těch apkách řešit. Takže samozřejmě jeden velký problém, s kterým bojujeme, je, že Androidí telefony mají bug, který se tam objevil v 1.6 a je tam až do 2.3.5, že akcelerometr nefunguje, pokud vypnete obrazovku. Což samozřejmě znamená, že na těch postižených telefonech musíme udržovat obrazovku zapnutou na nějakém minimálním podsvícení. A bohužel ten bug je tam stále ještě v některých telefonech na Ice Cream Sandwich a občas se vždycky vynoří a uživatelé jsou z toho nešťastní, ale nějakým způsobem se nám s tím daří bojovat. Další věc je, že tu aplikaci, jak jsem říkal, používají... Ano? Jo, jasně, pardon. Vypnu kolebavku. Už odplavili. Tak další věc, která... Tam je zajímavá, je, že vlastně tu aplikaci používají lidi asi na 2600 zařízeních, jsou jich 100 000, takže je to opravdu velká škola toho, jak psát ty Androidí aplikace, zvlášť takovýhle budík, který furt čahá na nějaký hardwareový funkce, jak to psát správně. Nám prostě z začátku nám přicházely desítky těch reportů, teď už to nějak snižujeme. Udělali jsme si na to vlastní takový reporting systém, kde my s těma uživatelema můžeme interagovat a je to opravdu taková neuvěřitelná laboratoř toho, co za neuvěřitelné věci z vás na Androidu může potkat na nějakým úplně minoritním čínském firmwareu třeba. Jo. Takže jsme se na tom hodně i naučili. A pokud vás teda zaujala aplikace Sleepless Android a chtěli byste si vyzkoušet si trackovat svoje spánkové fáze, tak tady je QR kód. Skenujete někdo? Mám to chvilku nechat. Zastažení. Já mám jenom dvě trička a mám ještě jednu otázku. Ano? Tak tam je takový technologický řešení, který by šlo udělat, že když mají oba ten svůj Android, tak by šlo nějakým způsobem to trackovat navzájem, pak porovnat ty data a odfiltrovat je. Tohle teda teďka nemáme, ale fungují takové jako praktičtější a jednodušší věci, jako dát si to na svou stranu postele. Ono v podstatě stejně ten pohyb toho partnera je potom spíš šum a víc to ovlivňujete vy. Ale samozřejmě může se stát, že ten partner se hodně zavrtí ráno, vám to spustí budík, když jste zrovna v hluboké fázi. Se prostě stát může, jo. Thank you.
Zatím jeden člověk nám psal, že se mu zničil USB port, protože to nabíjel přitom a že prej je nějaký špatně udělaný, teď nevím, jestli říkal na Nexusu nebo na něčem takovém, ale jinak ne, jako většinou ty telefony, jak mají ty Gorilla Glass a tak dále, tak to většinou vydrží všechno. Já s tím spím opravdu 2,5 roku a ještě jsem ten telefon nezničil, takže. No a pojďme teda dál nějak trošku to posunout, protože samozřejmě smartfony se dají používat i ve dne, překvapivě. A spousta analytiků, než ty smartfony vůbec přicházely, tak přemýšlela, co bude ta killer app, co bude opravdu ta hlavní feature, proč ty lidi ty smartfony budou používat a vyházejí všechny ty starý Nokia. No a výrobci hardwareu se teďka evidentně myslí, že jako tou killer app jsou takový ty přední zrcátka, kde si můžete zkontrolovat vždycky, že vypadáte perfektně. A proto montujou ten druhý foťák na ty telefony. Jo. Ale já si třeba myslím, že jako opravdová killer app, která rozšířila smartfony, takže to byly mapy, s kterýma se prostě nikdy nestratíte, odnavigují vás vždycky tam, kam potřebujete. Ale hlavně nad těma mapama můžete dělat celou řadu různých zajímavých mashup služeb. Takže když se koukneme, jaký bizarní mashup služby tady pejsek s kočičkou uvařili, tak třeba když zkombinujete mapy a díry na silnici, tak dostanete aplikaci, která se snaží chránit vašemu autu tlumiče, a, nebo případně, jak to vidíte na obrázku, tak jako chránit celý to auto. A nebo tady je taková úžasná aplikace, když zkombinujete mapy a záchodky, tak vám vznikne takovýhle WC guide. Na ty hnědý záchodky bych moc nechodil, jo. A můžete pak svoje oblíbené záchodky sdílet na Facebooku s kamarády. Tak tohle dělá Tomáš Zvěřina, který tady měl teďka prezentaci o Objectify. A my máme taky jednu takovou aplikačku, takový mashup. My jsme zkombinovali pumpy a mapy. Není to možná tak bizární a vtipný, ale zase je to docela praktický, protože díky téhle aplikaci můžete ušetřit poměrně dost za benzín. Nám se dokonce podařilo, že ta databáze cenová, kterou udržujeme, je, řekl bych, asi teďka největší cenová databáze benzínových pump veřejně dostupná. Máme 3000 benzínek, což jako to číslo reálný jenom lehce převyšuje. Máme 30 000 uživatelů a denně nám přijde 500 až 700 cenových updateů, takže se nám vlastně podařilo tu komunitu kolem té aplikace nějakým způsobem zapojit a ty lidi nám opravdu ty ceny posílají. Když si vezmete 500 denně a 3000 pump, tak je to opravdu jako velmi zajímavý číslo. Takhle bude vypadat asi za týden, když tamhle ten pán konečně vydá update. Bude vypadat ta aplikace Pumdroid a bude tam vidět takovýhle krásný grafík, protože my se teďka počítáme i vlastní cenový indexy benzínu, trošku tak konkurem CCSK. Takhle, jo, tady mám opačně slide, za to se omlouvám. Takhle vypadá okolí Prahy. Vidíte, že máme docela dost, takhle musíte, no. Máme docela dost benzínek opravdu pokryto. Ty zelené ceny, ty jsou aktuální, asi 3 dny starý, jestli se nepletu. A takhle to vypadá v nějakém přehlednějším seznamu, kdy si to necháte seřadit podle ceny. A vidíte, že v tom listu je spousta dalších zajímavých informací, jako třeba úplně nahoře vidíte, že ta pumpa je sice nejlevnější, Indipa, ale dostali 90 000 pokutu za pajcování, tuším, nafty. Jo, takže možná není úplně dobrý nápad vždycky tankovat u té nejlevnější benzínky. No vidíte tam, že třeba tady IKEA tuším, potřebujete IKEA Family kartu a dostanete korunu slevu a spousta věcí, nebo jestli ta pumpa má vůbec zavřeno, má smysl tam jezdit. Ta aplikace vás na tu pumpu taky odnaviguje. Takhle to vypadá, když si necháte profiltrovat ten list pump podle nějakých oblíbených značek, takže třeba někdo chce tankovat právě kvůli tomu pajcování jenom na značkových. A pro koho je ta aplikace opravdu neocenitelná, tak to jsou ty, kteří tankují LPG třeba nebo nějaký alternativní palivo. Tak tato aplikace odbourává jeden takový ten problém, a to, že těch pump ještě není dostatek, takže vlastně díky Pumdroidu si můžete vždycky nějakou tu LPG pumpu, když už jste investovali do té přestavby, samozřejmě najít. Úplná novinka, kterou chystáme na ten další release, tak to je vyhledávání nejlevnější pumpy na trase. Takže vy si dáte, že jedete z Prahy do Brna třeba a on vám to vyblafne nejlevnější benzínku po cestě. No a teďka úplně nově připravujeme takový portál pro pumpaře, protože my momentálně máme, je to trošku jako důchodová reforma, jo? My máme takový 3 pilíře. A jeden pilíř to jsou veřejný zdroje těch cen, druhý pilíř to jsou ty naši uživatelé a třetí pilíř, který tam chcem zavést, tak to jsou pumpaři, abychom měli ověřený ceny přímo od nich. Tak doufujeme, že to nedopadne jako ta důchodová reforma. A kdybyste znali nějakého pumpaře, který by nám s tímhletím chtěl pomoct, tak jako technologicky je to připravený, teď to zrovna se snažíme nějakým způsobem marketovat.
Co se týče technologie, tak používáme jako backend Google App Engine. Na vyhledávání bodů kolem nějaké polohy používáme geohashing. To vypadá nějak takhle. Vlastně dáme takový hashe těm geografickým čtverečkům a podle toho vyhledáváme. A ty trasy, to je takový jako technologický oříšek, tam používáme location API od Google, který nám dá ale strašně moc bodů a my potom pomocí nějakého routerboxer algoritmu z toho uděláme několik málo obdélníčků a podle toho najdeme ty benzínky, které na tu trasu patří. Takže zase, jestli vás to zaujalo, tak tady je QR kód a nebo nějaký dotaz k tomu? Není? Jo, tamhle? No, my bychom strašně rádi, ale jako není to úplně tak jednoduchý. Jako udělat to jako vrstvu do nějakých map, jako docela rádi bychom se s někým o tomhle pobavili, kdybyste třeba někdo měl nějaký takovýhle nápad, ale... Perfektní. Tak můžeme když tak po prezentačce. Jo? Díky. Tak. Ano? Jako většina těchto věcí, jako Wikipedia a tak dále, prostě funguje to tak, že ty lidi spíš jako jsou počestní, bych řekl. Ale tak může se to stát. Je v tom zahrnutá i konkurence, že jo? Takže ten pumpař může tomu vedlejšímu. A proto je dobrý právě, když ty pumpaři si dají ty garantované ceny a mají zajištěno, že to tam můžou updateovat jenom oni. Toho bychom chtěli právě dosáhnout. Tak, teď jenom rychle vám představím tuto aplikaci. To je úplně první aplikace, kterou jsme na Androidu napsali. Jmenuje se MHDroid. A je to aplikace na jízdní řády. A takových aplikací je spousta a my jsme jenom tak jako se snažili chytřeji využít právě geografickou lokaci a tím ty řády trošku posunou dál. Jak to funguje? Takhle. Když se podíváte, pustíte tu aplikaci a podíváte se, co vám první ukáže teďka třeba na tomhle místě, tak jsou to 4 nejbližší zastávky a co na ní zrovna odjíždí. Můžete se tím listovat, takže v podstatě, jako kdybychom vzali ty fyzické sloupky z těch 4 zastávek a jako nějaké prostě stlačili dohromady a udělali z toho takovýhle sloupek v té aplikaci. Další super věc je, že vy si tam nemusíte dávat jenom oblíbené zastávky, tak jako v těch ostatních aplikacích, ale můžete si tam dát třeba lokaci přímo, že Depthfest nebo třeba domů. A ta aplikace potom umí vyhledat 4 nejbližší zastávky kolem Depthfestu, tady, 4 nejbližší kolem mýho domova, vybrat všechny trasy, spočítat, která je nejrychlejší, to vám nabídnout, nebo seřadit vám to podle rychlosti, takže vám vlastně doporučí, na kterou zastávku je v ten daný moment nejlepší jít. No a samozřejmě máme obligátní zobrazení na mapách, takže tady vidíte Depthfest. No a teďka připravujeme úplně novou aplikaci, taky postavenou na geografické lokaci, a to je turistická LBS hra Where2Go. Ještě to není na marketu, a v podstatě my se snažíme doporučovat nějaký zajímavý turistický místa ve vašem okolí. Samozřejmě těchto aplikací je spousta. Ale my jsme nad tím postavili ještě takovou jako location-based hru, kde vy se snažíte být co nejlepší turista. Navštívit těch míst co nejvíc, získat za to body, nebo případně doplnit nějaká vaše místa do toho systému. A za to, když vám ty místa lidi navštíví, tak získáváte nějaké další body a pak můžeme dělat žebříčky, kdo je třeba v dané zemi nejlepší turista. Tak, pojďme dál. Úplně z jiného soudku teďka. My se nechceme omezit jenom na spánek a na location-based služby, ale snažíme se vylepšovat třeba i user interface obecně. Třeba v Androidu podle mě od začátku byl velký problém přepínání mezi aplikacemi. Prostě když tam nebylo takovýto dlouhý podržení domečku, tak jste museli vždycky vyskočit tím domečkem a teď na nějakých plochách hledat tu vaši ikonku a tak dále. No a my jsme se inspirovali v desktopu, a tam existuje takováhle krásná komponenta, jmenuje se Dock. A třeba na Macu, že ho s tím začali, pak můžete dneska mít i Dock třeba na Linuxu nebo na Windowsech. Já používám CairoDock na Ubuntu, to je tamhleto vpravo. No a v podstatě ta komponenta je nejen funkční, ale i poměrně pěkná, protože vám vykresluje takovou tu vlnu těch ikonek. No a my jsme udělali taky takovej Dock pro Android. Vypadá to takhle. A vy samozřejmě tam máte posledně puštěné aplikace, nebo si tam můžete dávat nějaký oblíbený aplikace. Ten dock vlastně na vás vyskočí odkaďkoliv, kde zrovna v tom telefonu jste. Jo, můžete být třeba v browseru, nemusíte být na homeu, jo, nebo tady v mapách. Kromě oblíbených aplikací, tak vy z něho můžete i vytáčet. Takže tohle jsou třeba, to je můj kontakt list, tady mám svoje kamarády.
A takhle strašně rychle prostě jenom sjedete palcem a vytočíte Larryho třeba, že jo? Jo, a můžete tam dávat i shortcuty, takže já tam třeba mám, to jsem fakt jako, to jsem docela dobře uplatnil, že tam mám navigaci domů. Takže přejedu prstem a mobil mě začne navigovat domů. No já vám možná ukážu, protože tohle je takový docela vizuální, tak vám ukážu, jak ta aplikace vypadá na reál, na živo. A když s tím přejíždíte, jo, tak takhle to asi. A teď teda nevím, fokus? Nějak se to asi rozvostřilo, jak jsem to... Nechce samo. Jo, už, super. Tak díky. Tak doufám, že se to vyplatí za ten pohled. Vypadá to nějak takhle. Tady mám ty kamarády. Takhle můžu Larrymu zavolat. Jo. A nebo takhle, takhle tam mám ty aplikačky. Když by vám ten dok překážel, tak ho můžete takhle schovat a on se za chviličku zase objeví. Jo, už se objevil. A samozřejmě můžete přepínat, takže třeba si pustím Sleepa. A tak dále. Ano? Dobrá otázka, děkuji. Co se týče technologie, tak tahle aplikace používá takový velký hack na Androidu. Můžeme tomu říkat třeba overlay view. A funguje to tak, že když vy nastavíte tomu svému view nějaký úplně neuvěřitelnou kombinaci magických parametrů, tak ono nějakým asi nějakou chybou v tom systému se stane, že to vaše view je vždycky na vrchu před všema ostatníma view, které jsou v tom systému. Takže už na tom začínají vznikat takovýhle apky, jo. Takže my jsme... Ano? Myslím si, že jsem to zkoušel, i když tam bylo zapnutý nějaký to GPU rendering, ale myslím, že to funguje. My teda nepoužíváme OpenGL, protože jsme tam měli nějaký problémy různý, ale i tak na většině telefonů se nám to podařilo odladit opravdu tak, že ten dock je poměrně svižný i na starších telefonech. A doufejme jenom, že tam tenhle ten bug nebo hack nebo tak zůstane dost dlouho. Zatím teda v Ice Cream Sandwichi to ještě neodstranili. Ale je to fakt hrozně užitečná věc a můžete na tom, jako těch možností je hrozně moc. Jako lidi posílají spoustu nápadů třeba, no, to je asi na jinou diskuzi. Tak jestli vás to zaujalo, tak tady je QR kód zase, tak když tak si stahněte... Vyzkoušejte. Je to fakt paráda potom jenom jako takhle přejíždět prstem, ale možná je to jako moje úchylka. Zastavím se jenom úplně rychle u takové blbůstky. Těch RSS čteček je prostě strašná spousta. My máme taky jednu, jmenuje se Good News a liší se jednou jedinou věcí. Vy, když si otevřete ten článek, třeba tady by mě zajímalo, s jakýma novinkama přichází Android 4.2, tak vy, když si ho rozkliknete, tak většinou skončíte v těch RSS čtečkách s takovýmhle pahýlem a vidím tam, že můžu pořizovat snímky a něco s novou klávesnicí, pak už mám tři tečky a končím. Tak tato aplikace za vás udělá jako všechnu tu složitou práci s tím, abyste nemuseli otvírat nějaký browser, teď to všechno strašně dlouho trvá. Ona vám nakešuje všechny ty plné verze těch článků, ještě vám je nějakým způsobem předzpracuje, aby vypadaly hezky. A vy si kliknete na tohle tlačítko. A můžete si přečíst celý ten článek, co je novýho v tom Androidu 4.2. Je to úplně super třeba do metra, protože doma na Wi-Fi si synchronizujete všechny ty nový články a v metru už strašně rychle prostě všechno čtete. To je docela praktický. No a technologický Google Reader API, který teda jsme museli reverse engineerovat, čeho předení oficiální, a Google Mobile Proxy, která nám právě dává ty krátký verze článku, takže to technologicky je to strašně jednoduchý. No a úplně poslední apka, kterou bych vám tady chtěl představit, tak to je aplikace Appreactor, která je jako opravdu dost geekovská. Ani myslím, že nejde popsat jako jednou větou, prostě je to skriptovací jazyk, kde ty skripty můžete psát přímo na telefonu, který interaguje se vším, s celým tím SDKčkem a se vším, co na tom telefonu máte a můžete přes něj rychle ten váš telefon nějakým způsobem automatizovat. Dalo by se to asi nějak ukázat nějak takhle. Vemte si, že na tom telefonu je celá řada senzorů, který poskytují spoustu zajímavých dat.
Pak je tam celá ta plejáda těch užitečných aplikací, které ale protože Android je otevřený a jsou tam ty intenty a content providery, tak vlastně ty aplikace jsou úplně udělané na to, aby je někdo zavolal, něco si z nich vytáhl a tak dále. Takže je to na to krásně připravené, všechno tohle. No a pak je tam celý ten cloud venku, prostě ten Facebook, Twitter, prostě všechny ty cloudové služby. A někde uprostřed máte vy ty vaše skripty, kde ten operátor vám dává přístup ke všemu tomuhle a vy si to můžete nějakým způsobem automatizovat a skriptovat. Tak, abych nezůstal jenom takhle u teorie, tak tady je ukázka nějakého skriptíku. A to je teda moje druhá soutěžní otázka. Jenom ještě jsem nepřipomněl, že je to fakt soutěž o Jelly Bean, jo? Tak, a teda tričko nějaký takovýhle pěkný HTML5. Tak kdybyste věděli, co tenhle ten skript dělá? Někdo? Ano? Ano? A jste dál od domova, tak to hodí na váš Facebook. Ano. Nazdar, budu offline. Jo, takže děkuju, když tak zatleskejte za správnou odpověď. A je to přesně tak, je to hrozně užitečný skript, prostě ve chvíli, kdy se blížíte k offline módu, tak ta aplikace na to upozorní všechny vaše kamarády. Jenom rychle projdu nějaký další užitečný skripty, třeba jak se dá interagovat s těma aplikacema. Nějaký chlapík nám psal, že by si chtěl zapnout kávovar, když mu ráno zazvoní budík ve sleepu. Jo, tak není nic jednoduššího, než napsat si takovýhle skriptík nahoře, který když přijde, když začne ten budík zvonit, tak vy pošlete nějaký request na váš lokální HTTP server a ten vám pustí tu konvici. Je tam samozřejmě ještě nějaká práce zatím. A nebo vlastně, jak vy to můžete propojovat, tak všechny ty aplikace nemusí mít všechnu tu funkcionalitu, ale můžete používat různé funkcionality z různých aplikací. Takže třeba uživatelé chtěli, aby se ráno mohli probouzet při zvuku internetového rádia. My jsme jako ještě neměli čas tuto feature naimplementovat, tak jsme jim dali takovýhle operátor script, který pustí nějakou aplikaci, která dělá internetový rádio, když začne zvonit budík. Tohle to šahá na content providery, takže můžete dělat i takovýhle poměrně jako složitější věci. Můžete si třeba vyexportovat celý váš contact list oblíbený na SD kartičku tímhletím skriptem. A nebo prostě úplná blbost, jednoduchý skript, který ukáže obrázek z vaší SD kartičky a vy si ke každému tomu skriptu můžete udělat ikonku na ploše, takže já to používám třeba jako ukázání virtuální vizitky. Tak si pustím nějaký takovýhle jednoduchý operator skript. No a úplně poslední skriptík na ukázku. Tohle to sleduje hladinu mikrofonu v místnosti a pokud překročí nějakou úroveň, tak přes syntézu řeči vás ten mobil okřikne, abyste byli už konečně sticha. No a u tohohle skriptu jsme si uvědomili, že si hrajeme se jako fakt s nebezpečnou technologií, jo, a že by mohlo teda dojít až na Skynet, jako někdy možná. Takhle to vypadá, když si pustíte tu aplikaci v mobilu, máte vlastně takový vývojový prostředí, máte syntax highlighting, našeptává vám to funkce, máte takovýhle hezký debugger, kde si ty skripty můžete odladit. Ten skriptovací jazyk samotný je strašně jednoduchoučkej, má v podstatě syntaxi Java, máte tam tři jednoduchý primitivní typy, číslo, string, ano, ne. A můžete si dělat loopy, podmínky a máte tam pole a nějakou mapu. Takže ty mapy jsou třeba užitečné, když chcete zavolat nějaký intent a namapovat do něj všechny ty extra, jestli píšete pro Android. Takhle vypadá seznam našich funkcí, který momentálně máme. My to postupně jako rozšiřujeme tak, jak lidi potřebují. Máme tam třeba cron funkci, která vám probudí telefon v určitý čas a vy můžete něco vykonat na tom telefonu. Nebo šaháme na bezdrátové sítě. Můžeme šáhnout na jakýkoliv nastavení v tom systému. Můžeme posílat intenty, číst data z content providerů, ukládat si proměny, posílat něco na servery, na sociální sítě a tak dále. Taky podobně, jako to dělá třeba GreaseMonkey, tak se snažíme kolem toho mít nějaký zatím takovou malou knihovnu skriptíků užitečnej, kde si můžete ty skripty stahovat nebo nám je můžete poslat. No a technologicky je to využití právě takového toho hezkého paradigma programovacího, který v tom Androidu existuje, to, že všechny ty komponenty se snaží být co nejvíc nezávislý, aby bylo možné je znovu použít. Takže my třeba že v budíku, když máme tu QR kód Capču, tak jednoduše můžeme jenom poslat intent na to, aby nám nějaká aplikace ten QR kód oskenovala a nemusí každá aplikace si implementovat svůj skener QR kódu. Ups.
Jo, tak tady je appreaktor, kdybyste si chtěli zaskriptovat a... Jo, budete někdo stahovat? Já vidím. Nějaký dotazy k tomuhle? Nic? Tak já už to asi pomalu uzavřu. My si v podstatě nesnažíme se jako psát aplikace, abychom na nich primárně vydělali, když je to samozřejmě příjemný, když se to podaří. Píšeme si ty aplikace hlavně pro sebe, protože jsme geekové a protože nás to baví a protože ty aplikace sami používáme. Takže já každý den spím s Androidem a pohybuju se po městě s MH-droidem a přepínám aplikace v doku. No a dokonce, i když moje přítelkyně na to za začátku koukala dost divně, tak jako dneska už spíme s Androidem oba a právě mě usvědčuje z toho, že chrápu a podobně. No a když jedem někam na výlet, jo, tak si sebou vezmeme Pamdroida, abychom mohli ušetřit za benzín. Takže já vám děkuju moc za pozornost. Tady ten QR kód vlevo je link na naše stránky, kde je rozcestník všech těch projektů, které děláme. A ten vpravo, tak to je kontakt na mě, kdybyste mi chtěli napsat nějaký mailík, nebo se na něco zeptat, nebo měli nějaký nápad, co by se dalo zrealizovat, nebo máte nějaký problém s nějakou naší aplikací. A já nechám úplně na závěr ještě chviličku tady slajdík s těma dalšíma QR kódama, kdybyste si chtěli ještě něco postahovat z těch aplikací. A mám asi 5 minut, 10 minut dokonce. Tak jestli chcete nějaký dotazy, máme, tak no. Morální téma, to je monetizace těch aplikací a předpokládám, že ten slib z Androida, jak vím, tak v podstatě tam je placená verze té aplikace. Mm-hmm. Chtěl bych se zeptat, jestli používáte... Ale je vás slyšet, takže... No, jestli používáte nějaké jiné markety než jenom Android Market. Já třeba mm-hmm. mám taky indie vývojář a používám třeba Samsung Apps, používám Amazon. Mm-hmm. Jestli používáte něco, co se vám osvědčilo ještě kromě tohoto? No určitě. Jedna věc, kterou máme fakt dobrou zkušenost, tak to je Endua. Ještě sorry, myslím, že jste výborně chytli tu díru na tom trhu s tím slibem s Androidem. Jako my jsme z toho sami překvapení a opravdu se to podařilo, jakože ta aplikace poměrně dobře jede. Hlavně jsou jako specifický trhy, kde opravdu ty lidi jsou schopní přijmout tu myšlenku, že mají ten mobil u sebe v posteli. Třeba 30% našich prodejů je v Japonsku, jo? Protože ty lidi prostě fakt jako chtějí sledovat, co se v jejich těle děje a zároveň jsou technogíkové, takže prostě jsou ochotní ten smartphone mít všude u sebe, takže tam to funguje třeba nejvíc. Jo? Co se týče té monetizace, tak my vlastně většinu těch aplikací jedeme tak, že je nějaká volně dostupná verze s nějakýma omezeníma a potom je ta placená verze, která se nainstaluje a odemkne tu původní. To je náš takový hlavní model, ještě úplně neskoušíme i na payment nebo podobné metody. A co se týče těch marketů, tak v podstatě úplně drtina většina našich prodejů jde přes Play. Ale co se nám hodně osvědčilo, je, že v té Číně to nefunguje a ta Čína je obrovský trh, takže Endua, nebo Endu, jestli ne, tak to je vlastně poměrně velký čínský market. Chvilku nám trvalo, než jsme se probojovali k tomu, abychom tu aplikaci tam opravdu mohli spravovat my, abychom to nemuseli nikomu vždycky posílat. Ale oni zase vám pomůžou třeba s překladama do čínštiny. Jo, my máme jinak další důležitá věc při té monetizaci jsou překlady, protože třeba Sleep má asi teďka už 28 jazyků, teď jsme přidali arabštinu. A je to opravdu, prostě ten model funguje, takže ho dáte na ten nový trh, když máte dobrý překlad, tak to začne automaticky fungovat i tam. Jo. No a protože ti Číňani ještě nemůžou na tom Play moc kupovat, nebo moc tam nefunguje tohle, takže na tom Endu máme teďka nějakých 45 tisíc stažení. A jako jenom zajímavý je, máme speciální build pro ně s reklamou v čínštině čistě a docela dobře funguje i tohle. My jsme nešli právě do toho modelu, protože přece jenom je to čínský market, já nevím, jo, třeba by to taky fungovalo. A šli jsme do modelu čistě reklama tadyhle na tom trhu. Ale tím pádem jako ten trh nemusíme ignorovat a můžeme ho taky využít. Tam byl dotaz? Všetky ty aplikace, které vyvíjate, jsou, co se týká z pohledu funkčnosti, vynikajúce, aspoň mám ten pocit. Děkuji. Ale nerozmýšľate nad tým, že keď už vyše roka je tu Ice Cream Sandwich, že prejdete grafikou všetkým tým aplikáciami na novší holotému?
Jo, to je taky úplně perfektní otázka. No, my jsme trošku zklamaný z toho, jakým způsobem Google zaved to holotéma. My jsme čekali, že když my vlastně jedeme takovou tu línii, že se snažíme, aby ty aplikace vypraly co nejvíc nativně, vlastně minimálně stylujem, jedeme na to nativní prostředí, tak jsme čekali, že když přijde to holo, tak se to všechno krásně změní a budeme mít všechny aplikace v holo. A to se prostě nestalo a tam musí být nějaký speciální téma. Je tam obrovský problém s backward compatibility, prostě ten action bar, že jo, funguje jenom na té čtyřce, pak jsou naštěstí k tomu třetí strany udělali nějaký support libky, nebo Google má support libku, ta toho moc neumí, pak tam je action bar Sherlock a holo everywhere a tak dále, a když tomu věnujete fakt hodně, hodně energie a hodně se s tím navstekáte, tak možná nebudete mít duplicitní kód tolik a možná vaše aplikace bude běžet i od 2.1 vejš. Jo. A my třeba teďka supportujeme 1.6, 1.5 a pro nás třeba u toho sleepa, při tom počtu lidí, to jsou tisíce lidí. Takže my, i kdybychom jim jenom zarazili tu vývojovou větev, tak určitě nám budou okamžitě psát. My jsme třeba rozbili nějakou hloupost na 1.5 a druhý den to jsou stovky mailů, jako jo. Ne, stovky, desítky na 1.5, ale takhle nějak bych to jako přiblížil. Takže my s tím počítáme, jako uděláme to určitě, ale prostě Google v tomhletom vývojářům nepomohl. Je to prostě udělaný tak, že velký studia, který vždycky můžou vzít toho dalšího člověka, který se jim postará jenom o tu starou větev, tak s tímhletím nemají problém, ale nezávislí vývojáři prostě s tímhletím mají problém a je to spousta práce navíc. Ale plánujeme to. Ve sleepu to plánujeme možná v horizontu nějakého měsíce, že bychom s tím holem přišli a bohužel 1.5, 1.6 zaříznem. Děkujem. Děkuju moc. Ještě nějaká otázka? Ano? Tak tady už neslyším, tady bude potřeba ten mikrofon. Já bych se chtěl zeptat, v kolika lidech, jak máte velký tým a zhruba asi zátěž jakoby na ty aplikace, na každou zvlášť? Nebo takhle, nemusí to být detailní rozbor, jo? Mm-hmm. Tak v podstatě my máme tříčlenný tým, by se dalo říct, plus několik pár lidí, co s náma tak jako příležitostně spolupracujou. Všichni to děláme spíš jako koníček navíc, není to něco, co by nás živilo. A v podstatě takže děláme to po večerech. Ty aplikace, které jste teďka viděli, tak nám zhruba prostě toho sleepa vyvíjíme právě nějakých těch 2,5 roku. A samozřejmě některé aplikace šly vyvinout rychlejc. Ale jako samozřejmě skvělý, když máte perfektní aplikaci, kterou jako vydáte a teď s ní je minimum maintenance a krásně běží, ale to jako já jsem se s tím teda nesetkal, nebo prostě asi to musí i fakta trefa, protože třeba sleep to je permanentní práce. To jsou, mně přijde 50 support mailů denně, jo, a ty lidi chtějí nový featurky, něco jim nefunguje, vydá se nový telefon, Android je prostě obrovská zoo, neuvěřitelných zařízení, kde natrefíte na neuvěřitelné věci v těch implementacích toho firmwareu a rozběhá to všude a víc vstříc všem je jako velmi složitý. Takže v podstatě jako by byla v podstatě práce na full time, jenom maintainovat tuto jednu aplikaci. Samozřejmě musíme dělat nějaký kompromisy. Jako bylo by super mít skvěle běžící na marketu aplikaci, kterou jednou uděláte a už se o ní nestaráte, ale u sleepa my děláme releasy třeba minimálně jednou za 14 dní uděláme nový release, kde opravdu tu aplikaci posuneme, že jsou tam nové featurky, o kterých si lidi nejvíc píšou a je tam zase víc zařízení, kde to jako dobře funguje a tak. Ale je to hodně specifický, protože tato aplikace je fakt náročná na hardware. Problematiku té rozlišnosti toho trhu, těch telefonů, a když vám třeba někdo řekne, že to prostě nefunguje, jestli to jdete a koupíte ten telefon a ladíte to na tom, nebo jak to třeba, jestli jsou nějaké triky, třeba já s tím mám strašný problém, že mi někdo napíše, že v podstatě mu to nefunguje, já mu řeknu jako sorry, tak jako já to neseženu ten telefon, co máš. No tak my jak máme ten náš bug reporting systém, tak on nám pošle celý ten log z toho přístroje a my třeba s ním můžeme interagovat několikrát, opravdu se snažíme to fixnout, ale protože ten přístroj nemáme, tak prostě jdeme hodně naslepo, takže mu pošlem nějakou verzi, on ji vyzkouší, pošle nám log a takhle v několika interakcích se dá, některé ty problémy se dají v podstatě fixnout. Ale jinak s tím taky hodně válčíme. My máme třeba teďka velký problém na Samsung Galaxy S3, a což jako teďka jsem se dozvěděl, že to bude nejrozšířenější smartphone a jsou na něm velký technologický problémy. Já jsem prosil Samsung, jestli by nám jeden nepůjčili. Na
typka a normálně běžně mi posílají zařízení. Mám doma předprodukční strojku, mám předprodukční tu kameru. To bylo skvělý. Dá se s nima domluvit, že pokud jim tam slíbíte, že jim tam uvaříte, uveřejníte ten třeba slíbe zdroj, jestli tam nemáte, tak si myslím, že se s nima dá domluvit. Jako. Mm-hmm. Třeba oznám, jako, ozvali sami teda, ale... Jo, díky. Tak to je dobrý tip, protože já jsem několikrát, už mám několik mailových konverzací takhle v Samsungu a ještě se mi nepodařilo se k té S3 dostat a přece jenom tohle je docela jako drahý smartphone, takže se mi nechce kupovat při každém problému smartphone. No. Ale zase slyšel jsem teda zkušenost, že HTCčko běžně půjčuje telefony, se dá dojít tady někde na Poříčí a oni vám půjčují telefon. Nevím, jestli to dělají vysloveně na, pro vývojáře jako službu, ale spíš pro lidi, kteří se chtějí ošahat telefon a pak si ho koupějí. Ale tohle je třeba jako dobrá zpráva. No. A na HTCčku nemáme zrovna problémy. No. Tak jo, děkuju moc, díky za pozornost.